U mikrofonu mám Natálii Raškovou, která na konci čtvrté čtvrtiny měla velmi těžký úkol, a to dlouho driblovat i přes tu agresivní obranu, ale nakonec to zápas dospěl k úspěšnému konci, tak jak to zhodnotíte? Já si myslím, že to byl velmi týmový výkon, že sice jsem ten balón na ruce měla ke konci já, ale holky se mi uvolňovaly, takže kdyby tam nebyly, tak by to asi bylo mnohem těžší. Děkuju a gratuluju. Děkuji. U mikrofonu mám nejlepší střelkyni domácích, Elišku Hálovou. 18 bodů, ale nakonec to stejně nestačilo. Co rozhodlo? No, rozhodla obrana pivotu. Jedna hráčka nám dala 29 bodů a to byl ten rozdíl. Byly to zejména koše po doskoku, takže z druhých šancí, takže rozhodně musíme zlepšit doskok, ale to nás trápí celou sezónu a je to víceméně to vychází z té obrany a mrzí mě to, ale co se dá dělat, no, pokud zlepšíme tyhle věci a budeme dbát na detaily, tak si myslím, že jsme konkurenceschopný tým. Děkuju a hodně štěstí do dalších bojů. Děkuju. U mikrofonu mám trenéra domácích, pana Jiřího Touška. Dneska 3/4 vyrovnané utkání, ale nakonec prohra o 13 bodů. Co rozhodlo v té poslední čtvrtině? Naše nedisciplinovanost v druhé půli v obranných činnostech, protože není možné, aby jsme dostali 40 bodů spod koše po doskocích a po jednoduchých kombinacích, na které ty hráčky byly připravené, takže naše taktická nevyzrálost nebo hloupost nebo naivita a 90 bodů tradičně doma je prostě hrůzostrašné. Takže budeme se muset zaměřit do další fáze na obranné činnosti a větší důslednost. Děkuju, hodně štěstí do zbytku sezóny. Díky moc, naschle. A u mikrofonu mám ještě trenérku hostů, paní Ivetu Raškovou. 3/4 vyrovnané utkání, ve čtvrté čtvrtině jste nakonec utekli domácím. Co rozhodlo? Já si myslím, že rozhodlo, že jsme zrychlili hru dopředu. Něco jsme ubránili a z rychlých protiútoků jsme dali koše. A dneska jsme měli 100% šestky, takže to bylo taky důležité, že po fauli jsme dokázali trestat přesným trestným hodem. A myslím si, že rozhodl ten rychlý protiútok. Děkuju a gratuluju. Přeju hodně štěstí do čtvrtfinále. Děkuju moc. Mějte se.